Dějiny fotografie, to nejsou jenom dějiny autorských výbojů, ale také dějiny fotoaparátů a fotografických technik. Leica znamenala před válkou hotovou revoluci, ale vývoj se nezastavil. Přišla celá řada dalších patentů a vynálezů. Po druhé světové válce byly v 50. letech běžné fotomateriály o citlivosti kolem 25 dynů, v 60. letech pak kolem 27 až 30 dynů. Objevily se také kvalitní barevné fotomateriály a zajímavou novinkou bylo také uvedení na trh fotoaparátu Polaroid počátkem 60. let, dokonce v barevné verzi. Byl to materiál Polacolor. No a pokud se týče fotografických přístrojů, tak stále běžnější bylo používání jednookých zrcadlovek, k nímž postupně přicházela i řada profesionálů. I když to rozhodně neznamená, že by v 50. letech u nás profesionálové fotografovali masově přístroj na kinofilm. Píchou našich konstruktérů byla drobná mikroma. Byl to vlastně úžasný aparát na formát 16 mm, který vážil pouhých 230 gramů. Hledanou sběratelskou raritou je bratříček Stereomikroma, která má tu konstrukční zajímavost mimo jiné, že jeden z objektivů byl pro zvýšení toho stereoefektu zaostřen na blízko, druhý pak na dálku. V roce 1964 přišel pak na trh Asahi Pentax Spotmatic, u kterého bylo poprvé zavedeno vnitřní měření expozice světla procházejícího objektivem. S takovými fotoaparáty vyšli fotografové hledat a zachycovat poezii všedního dne. Všední den ale nemá jen svou poezii. Bývá klopotný, zablácený a šedivý. Říkávalo se, že v nové společnosti se cestou z této šedi stane umění. Fotografie tuto cestu dokázala najít. Jako učitel i jako fotograf ctil tradice řemesla a čistotu žánru. Neuzavíral se ale ani před podněty umělecké avantgardy. Tři roky mladší Jindřich Brok zasvětil svůj život hledání a zobrazování krásy. S celoživotní láskou se setkal už na začátku své fotografické dráhy. Nevybral jsem si fotografování skla. Sklo si vybralo mě. To by byla dlouhá historie, víte. Je to Řehole. Zítra, pozítří nebo za hodinu, když budu dělat něco jiného, tak k tomu přistoupím úplně jinak. Víte, ale to je zase povinnost respektovat tvůrce toho skla a přistupovat k tomu částečně v jeho způsobu myšlení. Co chtěl on říct, předat ho dál. A to je v tomhle případě poslání té fotografie. Jeho snímky skla se rodí z tvrdé a pokorné práce. Snad proto jsou tak čisté a průzračné.
Nebyl opravdovým reportérem, nebyl ani typickým krajinářem. Jako dokonalý propagační a reklamní fotograf záměrně komponoval a vytvářel mýtus přírody a mužného přátelství. Byl mistrem reklamní fotografie. Byl i umělcem. Ve svých volných fotografických cyklech hledal ideál. Chci vytvářet krásu, říkal. Tomuto předsevzetí zůstal věrný až do své předčasné smrti. Kdysi řekl, jsou pouta, která nelze schodit. Cyklus Domov nebyl jen jeho melancholickým snem. Byl úvahou o tom, co jsme všichni ztratili. To desetiletí po válce, 50. léta, tady v podstatě o nějak zvláštní avantgardní tvorbě asi nelze hovořit, ale o tom, o čem lze hovořit, je poctivé fotografické řemeslo. A je to zcela logické, protože co si se stalo, byla tu válka, i politický převrat samozřejmě v tom hrál svoji roli. A to řemeslo asi bylo takové to fundamentální, na co se dalo ve fotografii vsadit. Josef M. to byl pedagog grafické školy, vlastně studovalo u něj spousta pozdějších profesionálních fotografů a věnoval se zejména už od 30. let fotografické tvorbě, která sloužila vlastně k zaznamenání architektury a historických památek. Prováděl to upřímně řečeno i ve stejné době jako třeba Miroslav H., který byl v 50. letech zaměstnán v Akademii věd a také fotografoval zejména středověké památky. Ale to bylo živobytí. S tím, že ve své době to mělo pochopitelně vyústění v časopisecké reprodukci těch snímků a pochopitelně v těch výpravných obrazových publikacích. Snímky Jindřicha Broka vznikaly většinou na objednávku. Přesto z nich cítíme, že pro fotografa není žádný skleněný předmět obyčejný nebo nezajímavý. Každý představuje výzvu a problém k vyřešení. Tak trochu stranou zájmu stojí volná fotografická tvorba Jindřicha Broka. Cyklus Terezín je motivován jeho vlastními životními osudy a protektorátními zážitky. V životě Ladislava Sitenského znamenají 50. léta další tematický zvrat. Válečný reportér se vrací k tvorbě pro obrázkové časopisy. Současně obrací svou pozornost k přírodním motivům. Sitenský fotografuje krajinu pro časopisy, obrazové publikace i reprezentační kalendáře. A právě v této oblasti udělá největší krok vpřed. Po ten krok dopředu byl někdo, kdo tady bohužel nesedí, protože už tu sedět nemůže, to je Vilda Heckl. Mně například nesmírně pomohl. Já jsem do té doby, nežli on se začal prosazovat, tak jsem byl bohužel trošku bych řekl domýšlivý na to, co jsem dokázal a teprve on mě ukázal, že vlastně to, co dělám já, se dá udělat daleko dokonalejš a řemeslnějš a já jsem mu za to velice vděčný. Dalo mi to velkou pušku, jako zase ho dohonit, protože on byl opravdu, on byl řemeslník. Já jsem do té doby netušil, že fotografie je taky řemeslo. Slyšeli jsme, že dokonce on sám horolezec nebyl, ale že vlastně ho hory jako téma fascinovaly natolik, že ač profesionální fotograf doprovázel už
horolezecké výpravy na té nejvyšší úrovni. Byl v podstatě propagačním fotografem, reklamním fotografem škodových závodů v Plzni a on taky tak dokonale, jako jsou propagační tvorbu, tak také fotografoval hory. Ve vzpomínkách jeho přátel, který ho doprovázeli teda při té horské túře, dokonce paradoxně se vzpomíná, že je nechával třeba viset nějakou delší dobu, aby mu vlastně hráli stafáž v těch horských krajinách, což mu samozřejmě opláceli nadávkami, ale potom při těch výsledných fotografiích samozřejmě ta stafáž, konec konců i v duchu fotografie minulého století, měla svoji roli, protože tam dávala ten lidský rozměr těm monumentům horským. Wilhelm Heckl prošel fotografií od píky. Vyučil se v Plzni, pracoval v divadelním fotoateliéru Světozor, složil tovaryšské zkoušky a byl zaměstnán v ateliéru Františka Ileka a Alexandra Paula. Pak byl zaměstnán jako fotograf v několika strojírenských podnicích. V roce 1955 nafotografoval a vydal publikaci o zimním přechodu hlavního hřebene Vysokých Tater. Od té doby byl jeho osud předurčen. Heklovým velkým tématem se stal pocit člověka, který se ocitá tváří v tvář monumentům přírody. Jako člen vysokohorských horolezeckých expedic zažívá a fotografuje emocionálně vypjaté a dramatické momenty. A je-li potřeba, dovede je i na nejvýš věrohodně zinscenovat. V roce 1970 se stává sám účastníkem dramatu. Společně s ostatními členy expedice Peru 70 zahyne v lavině pod horou Huascarán. V té souvislosti možná je dobré zmínit, i když to byl člověk z absolutně jiného těsta, ale je tu Taras Kuščinský, který právě do té oblasti propagace vnášel cosi úplně jiného. To byl fotograf, který na rozdíl od těch Petrů Zorů a Fredu Kramerů dělal módu a fotografoval ženy bez ateliéru. Plenéru, v přírodě. Po těch jako statických, trošku i malířstvím zkomponovaných, teda na základě malířství zkomponovaných kompozicí, tak najednou dělal vlastně jako živý, spontánní záběry, rozeběhnutý. Samozřejmě tady byla inspirace Haskinsem a tak dále, ale prostě to bylo jako nové a vlastně úžasné. No, můžeš se ještě otočit třeba takhle, ano. Asi podívám takhle ze zdola, jak to vypadá. No. Je ono. On totiž v tom průsvitu postava krásně vychází. Taras Kuščinský byl původní profesí architekt, projektant. Fotografie mu však nabídla širší a svobodnější možnosti vyjádření. Zase takhle se prohní. No, no, to je ono. Jeho snímky nebyly nikdy pouhou ilustrací, nesly emotivní náboj a pokoušeli se vystihnout i psychologii fotografovaného modelu. Proto se snad více než u jiných fotografů dá Kuščinského tvůrčí činnost rozdělit do jednotlivých období podle jmen a osobností modelek, s nimiž spolupracoval. Vůbec nezáleží na nějakých takových, to pořád se říká o kompozici, o technice, o těchto věcech. Já myslím, že ve fotografii je rozhodující stránka citová, stránka vnitřní, která je blízká a pravdivá pro všechny lidi stejně. Lidi prostě, když se něco lže, něco podvádí, tomu nechtějí věřit a nevěří. Proto jde o to jenom dát možnost lidem opravdu vidět tu pravdu. Kuščinskému bývalo vytýkáno, že není původní, že směšuje užitou tvorbu s tvorbou volnou. Nic z toho však neubralo na jeho oblibě a popularitě. Prolínání volné a propagační fotografie je dnes typické pro řadu tvůrců. A byl to právě Taras Kuščinský, kdo jako první dokázal, že subjektivní přístup může být přínosem i pro ryze užitkovou a účelovou tvorbu. Thank you.
i fotografové specialisté. Takoví, kteří se na svět nedívají subjektivitou svého pohledu, ale především přes předmět svého zájmu. K těm nejzvláštnějším patří fotografové letečtí. Václav Jukl fotografuje vše, co létá. A dalo by se povědět, že na rychlosti letu mu příliš nezáleží. Má ve své specializaci jednoho velkého předchůdce. Dělat jenom letadla, tak jako to dělám já, zrovna tak, jako to dělal Karel Masojitku přede mnou. On 25 let, já zatím těch 15. Že asi to každý dělat nemůže. Fotograf, který nemá pevnou půdu pod nohama, musí sladit opravdu protichůdné potřeby. Měl by být v každé situaci co nejpohyblivější. Jeho fotoaparát však potřebuje dostatečně pevnou a hlavně klidnou oporu. Chtěl by pořídit skutečně unikátní snímek, současně si však uvědomuje, že tento snímek se nesmí stát pro někoho snímkem posledním. Když se to zdaří, řeknou kolegové z branže, že je to náhoda, anebo že to vůbec nic není. A jen pár leteckých nadšenců zasvěceně recituje typová označení a vykřikuje slangové názvy akrobatických figur. Víc než co jiného je fotografie ve vzduchu, na letištích i v letadlech otázkou schopnosti získat důvěru profesionálních partnerů letců. Platí to vždy a platí to všude. Ať už je letecká fotografie romanticky nadnesenou ilustrací, anebo cíleným prostředkem propagace. Fotografie jednak dokumentuje, to je jedna její jaksi úloha zásadní, a za druhé rozšiřuje zrakové možnosti. My řadu věcí, dějů, procesů nejsme schopni vidět a zachytit vlastním zrakem, ale když si vezmeme na pomoc fotografii, tak to dokážeme. Jsou procesy nebo děje, které jsou nesmírně rychlé, které probíhají v tak krátkém čase, že to oko nestačí zaznamenat. Astronomie, kde se využívá akumulace světla nebo záření fotografickou vrstvou. To je věc, kde bychom se nikdy k tomu objevení určitých třeba hvězd nedostali, kdybychom nedokázali třeba snímat noční oblohu a když se nám tam najednou objeví něco, co pouhým zrakem je neviditelné. To znamená, to rozšiřování možností, to je velice důležitá úloha fotografie. Dneska si myslím, že je velmi málo oborů vědních, které by nějakou formu fotografického záznamu nebo záznamu záření nevyužívaly. Už samotný snímek Floruse Ignáce Staška mikrodaguerreotypie řezu s tunkem rostliny náleží samozřejmě do oblasti vědecké fotografie. Pak se tady objevuje v průběhu 19. století řada jmen, z nichž některé opravdu znamenají počátek jakéhosi nového oboru i v tom světovém měřítku. Třeba fotografie střely v letu od Ernsta Macha z 80. let znamená vlastně do určité míry počátek balistické fotografie. Hned z kraje roku 1896 tady byla řada osobností, které se zabývaly vlastně rentgenovou fotografií. To byl třeba Jindřich Eckert, jehož publikace Pokusy se světlem katodovým vlastně přeznamenává cosi nového, co směřuje až k fotografickému experimentu. Jakoby to nebyl pouhý vlastně vědecký experiment, ale jakoby se dovali určitý estetický účin. Je třeba také připomenout, že jsou oblasti vědecké fotografie, kde ten vědecký snímek plní roli určitého důkazu. To jedním z takových oborů je třeba kriminalistická fotografie, která zase již za epochy Rakouska-Uherska měla skvělý úspěch, skvělou
pověst, takže dokonce se tady školili i fotografové kriminalisté z jiných zemí. Fotografie byla už v minulém století uznána jako důkaz v soudní při. A století naše přidalo kriminalistickým fotografům mnohé speciální techniky a pomůcky. To, že mají i tyto fotografické snímky také svou estetickou hodnotu, je důkazem tvrzení, že rozměr dobra či zla dává hmotě právě jen lidský čin. Ústav vlastně provádí expertizní zkoumání a veškeré předměty, které se zkoumají, vlastně by se měly zdokumentovat a vyfotografovat. Od toho vlastně slouží toto oddělení, kde vlastně veškeré předměty se fotografují. Někdy vysloveně o pouhou reprodukci vlastně předmětu, jindy je to práce podstatně složitější, kde je potřeba pomoci speciálních metod, postupů, i za pomoci speciálního zařízení vlastně ten předmět zadokumentovat nebo stopu. K tomu se využívá různých speciálních zařízení, mikroskopů. Dále fotografujeme i v různých vlnových délkách elektromagnetického záření, i v takových, k kterým vlastně lidské oko je necitlivé. Je to například oblast ultrafialového záření a oblast infračerveného záření. Jsou to i snímky, kdy se vyšle ta kamera někam do dálky, do vesmíru, nebo kdy můžete při určitých situacích, které jsou jinak riskantní pro člověka, ji zase někam umístit tak, aby zachytila to, co se tam děje. A to samo o sobě už je taky určitým přínosem nebo objevem něčeho, co bez fotografie bychom nemohli zaznamenat a nemohli vidět. Mám-li zachycený jev, událost, v takovém tom rozhodujícím okamžiku a mám možnost se na ten obraz déle dívat a mám-li možnost ho studovat, tak je to pro mě víc, než když mě ta událost plyne před očima ve vývoji. Exaktní vědecká fotografie otevřela dveře do makro i mikrosvěta. A právě v oblastech, které jsou vzdáleny lidským smyslům, se stýká s výtvarnou imaginací. Takový pohled na hlavu včely pod objektivem elektronového mikroskopu má blízko k představám a nočním snům surrealistů. Exaktní fotografie však nebyla vytvořena proto, aby dráždila lidskou fantazii. Je tu proto, aby pomáhala čistému rozumu. Říká se, že člověk ví to, co vidí. V podstatě každý z nás přistupuje k tomu nalezenému předmětu s určitou koncepcí a mimo děk si přizpůsobuje ta data, která se mu hodí, která jsou vhodná pro předem stanovenou hypotézu. Proto naprosto objektivní zobrazení toho předmětu, v našem případě tady fosílie, je tak důležité a čím větší detail, čím dokonalejší obraz získáme, tím je potom naše hypotéza lépe podepřena. Když člověk poprvé u takového přístroje začne pracovat a teďka vlastně od toho minimálního zvětšení, kde vidí určitý jenom ten povrch, že jo, teď si tam všimne nějakého detailu, teď se to zvětší, že jo, 1000x, 2000x, tak v podstatě máte takový dojem, jako když jdete do jeskyně a teďka tam uvidíte další otvor a teď zase do něj vejdete a zase další. Je to fantastické. Výbrusy a makrodetaily hornin přispívají k poznání nitra země. Zkoumány moderními optickými metodami mohou i mikroskopické vzorky poskytnout až neuvěřitelné množství informací a přitom jsou zachovány pro další výzkum. Je až ku podivu, jak droboučké věci, které nemají velikost ani setinu,
milimetru, tam se to už měří na mikrometry, mají v sobě podle mě dosti značnou estetickou hodnotu a některé ty droboučké objekty jsou vyloženě krásné. Mikrofotografie fosílií nás uvádějí do dob, kdy se na této zemi bouřlivě rozvíjel život. Je v nich vlastně na dvakrát zastavený čas. Čas geologické periody i čas zkoumajícího věku vybaveného fotografickou technikou. Fotografie je způsob, jak uchovat vizuální věmy, které jsou naprosto přechodné a které se jinak ztratí. A je to objektivní záznam toho, co vidíte. A člověk ve svých myšlenkách se nezabývá ničím jiným, než to, co mu poskytnou jeho smysly. To je málo platný. Ten materiál dostává prostřednictvím svých smyslů a lidé, pokud jde o smysly, nejsou vyvážení. Exaktní vědecká fotografie nás uvádí do procesu vzniku a vývoje lidského plodu. Nikdy předtím ještě nebyl člověk tak blízko skutečnému aktu stvoření. Člověka, co svádí k tomu, když vidí hezký obrázek, že podřídí estetickému efektu svůj vědecký záměr. Ale já si to uvědomuju a když něco chci prezentovat ve vědě, tak to udělám tak, aby to bylo věrný a nemusí to být úplně estetický. Tam je záměr podřízený tomu, co chci ukázat. Ale na druhé straně já chápu přírodu, včetně embrya kolem sebe, jako estetickou věc a tam potom člověk musí udělat to, co se mu líbí. No a potom se mě otevřela cesta k videu. No a video to je něco pro vědce nepředstavitelného a myslím si, že v tomhle směru jsem poměrně ve světě na špičce, protože jednak jsem se snažil dát dohromady pozorování na lidských embryích a jednak jsem zapřáhl video na fotografie, které jsem pořídil z řádkovacího elektronového mikroskopu. Srdce ještě nezrozeného člověka. Lze k tomu ještě něco dodat? Ideál krásy stál vždycky ve středu pozornosti výtvarného umění, ale také ve středu pozornosti fotografie, která vždycky s malířstvím tak trochu soutěžila. V tom následujícím díle se budeme zabývat krásou lidství, rozruchem, který způsobil Henri Cartier-Bresson a jeho pojetí fotografie. Thank you.